Rebecca! I'm here. Are you all right? Hey, you managed to stop the train. Yes, we managed. We have to find a way out. Oh, ale no tak. Teda hladký příjezd na cílovou stanici se představuju trochu jinak. Mimochodem, vítejte u další epizody Resident Evil Zero. Situace není zrovna dobrá, ale dokázali jsme přežít. Nacházíme se kdo ví kde. Tady na zemi jsou nějaký věci. Tohle je dokonce inkoust. Vypadá to, že to jsou věci, které se nám vysypaly z vlaku. Ty, které jsme tam našli a potom manuálně položili na zem. Takže tady dokonce je ta brokovnice, to je skvělý. Ale na brokovnici nemáme místo. Ačkoliv asi by se to dalo udělat tak, že bychom tu nechali nějakou pistoli. Něčí. Ale... to by teda musela být, nebo takhle, může to být jakákoliv pistole, jo, proč ne? Ale spíš bych to viděl na pistoli Rebeky. To se mi zdá taková jako ošklivější. Takže necháme ji tady. Dostaneme od Billyho tuhletu pistoli. No, vida, už to funguje. A Billy už má dost fleka na bročku. A to teda žádný extra zázrak není, protože dva náboje a potom musíte přebít a to strašně trvá. Ale ta síla za to stojí. Pak je to ještě červená blinka, ale tu aktuálně nepotřebujeme. Pojďme někam zjistit, kde to vlastně jsme. Totálně jsme se rozsekali v tom vlaku, ale z nějakého zázračného důvodu jsme přežili. To je dobře. Vypadá to, že se namočíme. A vůbec se mi ta vodička nelíbí. Ta barva, z plašky, no jo. To musí být smrad. Nepomůže ani to, že vlezeme ven, protože už máme mokrý nohavice, jo, a ten zápach, a fuj. Pojďme nahoru, musíme se někde osušit. The Umbrella Research Center? First General Manager, Dr. James Marcus. Who on earth are those people? She's just a rookie, a member of STARS. What about the male? I'm unfamiliar with Attention! Him. This is Dr. Marcus. Please be silent as we reflect upon our company motto. Obedience breeds discipline. Discipline breeds unity. Unity breeds power. Power is life. Who are you? It was I who scattered the T-virus in the mansion. Needless to say, I contaminated the train, too. What? Revenge. On Umbrella. Ago, Dr. Marcus was murdered by Umbrella. You helped them, didn't you? Ha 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 ha
Tak to vypadá, že Umbrella má svý nepřátelé. A nejsou to naši hrdinové, ku podivu. Ty mají dost svých starostí s přežitím. Kde to vlastně jsme? No, každopádně je tu spousta věcí, tady dokonce Inkoust. Mohli bychom ho vzít. Aspoň jich budeme mít víc. Tamhle jsou náboje, to by se hodilo Rebece. Co se týče našeho zdraví, tak jako byli na tom celkem fajnově. Zdá se být v pohodě, případně má ještě spray, takže není problém. A co se týče Rebeky, ta je trochu zraněná, ale má tady ten mix. Takže když to použijem, tak budeme zase v pohodě. A můžeme tady vzít tyhle dvě blinky, hned se zkombinovat a budeme tam, kde jsme byli. Budeme mít zase nějaký to léčení do zálohy. A to je samozřejmě fajn. Pak ještě tady seberem ty náboje do pistole. Jo. Prima. Samozřejmě by to chtělo teda zkombinovat. A vybavit se tou pistolí. A Billy by to teďka měl safenout. Tak safe to máme, teďka by bylo docela fajn tady nechat nějaký méně potřebné věci. Rozhodně třeba ten Inkoust. A ty, no, molotovy si můžeme nechat, případně bychom je mohli použít jako nějakou zbraň. A taky bychom mohli změnit náš outfit, něco si vybrat. Z toho, co tu máme. Možnosti jsou poměrně chudé, ubili ho, tak řekněme... Tohle, to vypadá správně šíleně. No. A ještě Rebeka. Ta by tady rozhodně měla nechat kotvu, protože ta nám zabírá spoustu místa. A taky změníme outfit. Tak, vybereme si něco z těch kostýmů. No to ne, to je moc šílený. Docela se mi líbí tenhle červený. Tak, a můžeme jít. Jo, ale kam? Tady jsou nějaký dveře. Ale ty rytíři tam jsou proti. Tam se nedostaneme. Takže bychom zkusili v patře. Teda, co to muselo být za člověka, že si sem, ještě za svýho života, nechal umístit takovýhle obrovský portrét. Co ten si o sobě myslí? Olejomalba. Tady jsou nějaký dveře, no tak začneme tam. Nějaký dokument. Oznámení všemu personálu. Tento dokument je velmi starý, většina textu je nečitelná. Bude pořádáno obvykle setkání týmu vakcinového výzkumu a nakažených činitelů. Obě setkání mají bezpečnostní úroveň 5 a budou se pořádat na následujících místech. První asi patro, západní operační kontrolní místnost a druhé patro, to by mohla být jihovýchodní klubovna. Vstupní kód bude 815. Díky. 815. To je divný vstupní kód. Rysovala ještě náboje, to je dobrý. Teďka ještě nějak sebrat, no sláva. Povedlo se. Ale tady něco bliká divnýho. Je tam nějaká... Bliká. Symbolem lva.
Zatracení ptáci. Je tu vyhaslý ohniště. Nějaký obrázky. Kůň pádící krajinou, jo? Tak to si můžu leda domyslet. Vůbec tam není na něj vidět. A co ta klika, kterou jsme našli? Jak to vlastně vypadá? Les na jedné struně. Takový divný čtverec na straně druhý. Ale těžko říct, kam s tím. No, každopádně tady jsme hotoví. Pojďme ven. Můžeme to tady obejít kolem dokola. Tady jsou nějaký dveře. Symbol hodin 8:15, ale nedá se to nějak otevřít. A tady? Mám činnost z druhé strany. Tak to jsme si moc nepomohli. Ale, že by tady byl soudní dvůr, to asi nebude ono. Když jsou dobro a zlo v rovnováze, otevře se před tebou nová cesta. Takže potřebujeme někde sehnat kus dobra a kus zla a dát to na ty váhy, jo? Tudy můžeme pokračovat. Je to tu jak v nějaký posluchárně. Nějaký hlasovací panely, ale nedají se použít. Zamčeno. Vyžadován systémový disk. Tak to nemám. Ale tamhle okolo zabradlí, tady nalevo, jsem viděl psací stroj. Tady jsou nějaký malby. Dav lidí. Pod jasnou modrou oblohou. Asi jsem barvoslepý. Všichni na sebe zírají. No jo. Ale tady jsou náboje do pistole a dokonce i do bročky. To si vezmem a dáme to Billymu, tomu se to bude hodit. A pak je tu Inkoust a mohli bychom tady zase safenout hru. No, nakonec, jako proč ne, sice jsme to ukládali o místnost vedle. Přijde mi, že ty psací stroje jsou tady nějak hodně blízko u sebe. Přitom třeba v tom vlaku byl jenom jeden jedinej. Tak, uložíno máme, ale teďka ten Inkoust bychom tady mohli klidně nechat. Musíme ho vláčet sebou. Ale když si to budeme chtít opět uložit, tak alespoň tady budeme mít možnost. Ještě dvakrát. A co tu máme dál? Tady jsou nějaký dveře. Ale. Čau. Nějaký pracanti. Už maj padla. Takový divný dveře. S motivem ohně. No, to zase potřebujeme takový ty speciální klíče. Jenomže zatím žádné nemáme. Ale vypadá jako nějaká studovna a zdá se mi, že je tu mapa. No teda, tady je to velký. Dost to připomíná Spencerovo sídlo, co říkáte?
No, levý křídlo, pravý, hlavní hala. Teda, tohle než všechno prozkoumáme, tak to potrvá. Takhle vypadá přízemí. Tam je toho o něco méně, ale i tak. Tohle je to podzemí s tím vlakem. A tohle bude asi nějaký jako ještě vrchní patro, půda nebo tak. Je tam nějaká podivná kruhová místnost. Co to má být? V každém případě tohleto zařízení, to než prozkoumáme, tak to potrvá. Tady se zdržíme, to je jasný. Je tu nějaký dědek a svíčka. Toto světlo tě povede k největší pravdě. Jo? Jenom aby. No ale něco tu je. Mikrofilm. Ačko. Můžeme se na ně mrknout. No jo, no, chtělo by to najít projektor, jinak si jako na to nepodíváme bez projektoru. Tady jsou dveře, ale zamčený. Ale tady ta lampa vedle vypadá stejně jako ta dětková na obraze. To znamená, že by to chtělo zapálit, ale byli ho zapalovač pořád nefunguje. Další inkoust, no, tak jo, prozatím ho berem. Když tak ho někam zahodíme. Nefunkční počítač. Co máme dál? Juj, je knihovna, taková dost jako velká, vyčnívající. A tohle? To vypadá jako výtah. To určitě je výtah. Čtvrcový otvor. No, co mi to jenom připomíná? Jasně. Tak, jak to provedeme? Zná by mohla jít na výtah Rebeka. I'll go. Yeah. A Billy zůstane tady dole. Ale jo, zatím jsme na tom dobře, až mě to přijde divný. Teda, když mě ta jedna potvora srazila na zem, tak jsem si myslel, že už je konec. Naštěstí jsme to zmákli a ku podivu na tom nejsme zase tak zlé. Tu spray, to je dobře. Bude fajn na nějaký léčení hnedka použít a dát se dokupy, ale spíš to udělám těma bylinkama. Tady ještě probili ho. Nábej do bročky. No, ale kam jsme se to vlastně dostali? Jsou tady takový podivný soukolí, takový stroje. Juj, jsme venku, ale zase ptáci. Tam se poděli. Nechte mě. Sakra. Otvory hnusný. Je snad nedokážu zbavit. No a teď zrovna potřebuji nabíjet. To snad ne.
Ty nás tady úplně sežerou. I když nezdá se. Asi nám působí opravdu jenom nějaký hodně malý poškození. Ale ne, další útok. Ach jo. To míření je tady dělaný snad ještě hůř než v prvním díle. Já to jednoho šmejda snad je dokážu sejmout. Konečně. Nesnáším ptáky. Nejlepší by asi bylo použít ten spray a potom z těch bylinek, co se tu tak jako poflakujou, nakombinovat něco dalšího, nějaký další léčení. Tak to bychom měli. Konečně je klid. Obloha je čistá. Dokonce odsadě vidět dolů a něco tam bliká na tom sloupu. Co to je? Vypadá to jak nějaká deska. Teda, tady je hromada dalších bylinek. A dokonce výtah. No, můžeme vlíst nahoru na bednu, ale to nám moc nepomůže. Když by to chtělo tu bednu nějak dopravit dolů, ale jak? Těžko říct. Můžeme do sebe ještě kopnout jedno léčení a nakombinovat další. Protože bylinek je tady opravdu strašně moc. Ale spíš už půjdeme dál. Dveře vypadají pěkně hnusně. Je to tu velké. Tu obrovský stroj. Vypadá to, že naše Rebecca je na to moc slabá. Tady to vypadá jak nějaký krytej bazén. A tamhle zase dveře rytířů. Tak to ani nemá cenu zkoušet. Chtělo by to sem nějak dopravit Billyho. Jenom nevím, jak to udělat. Ale počkat. Tady to vede někam dolů. Tu dveře. Tak snad aby se pomalu šel zase léčit, ne? Wow. Tady se mi to začíná docela zamlouvat. Podívejte, co to tu leží na gauči. A tady... dveře s motivem vody. Aha.
No, já ale ten granátomet už nepoberu, to bych do sebe musel kopnout léčení, nebo případně tady něco nechat. Ale je jasný, že se sem ještě vrátíme. Takže uděláme to tak, že já do sebe jedno léčení skutečně kopnu. Ale ne proto, abych si vzal granátomet, ten bude určitě na dvě místa, ale proto, abych si vzal tohle. Protože tohle z toho všeho tady vypadá, že je nejdůležitější. To nějaká bílá soška, ale docela dost jí toho chybí. No a pro granátomet se stavíme, až tady bude mít Billyho. To jsme tady v hlavní hale, no tak to je výborný. Takže skočíme k Billymu. Ten to tady může prozatím zabalit. A poběžíme za Rebekou. O, fuj. Vlastně, lehni. No, to je dobře, že jsme se zase sešli. Nabijeme si. Přerovnáme si ty věci, které tady máme. To znamená, že jako Rebeka dáme Blimu náboje do bročky. Ty se mu budou hodit. Má 24, to už je železná zásoba. Tak, to ještě ale není všechno. Jako Rebeka bychom tady měli nechat nějaký předměty, ale musíme je nechat tam, abychom na ně viděli. Prostě někde, kde není ten kamerový předěl. Tady by to snad šlo. Necháme tu inkoust. A necháme tady i tu složku. Bez tak to vypadá, že není kompletní. Jo, je to tady, to nebude problém potom sebrat. Až na to přijde řada. Takže myslím si, že Billy si může dojít pro ten granátomet, no popravdě on ho nepobere, ale to nějak dořešíme. Ko, rozhodně ten granátomet by to chtělo, o tom žádná, přece ho tady nemůžeme nechat. Takovou naprosto parádní zbraň. Billy vlastně může vzít akorát tyhle ty ohnivý granáty. No a granátomet jako takovej teďka pobere Rebeka. Dokonce ještě jedno místo v inventáři zbude. Takhle to vypadá. Teda, to je panečku hračka. Má nabitý normální granáty. Jasně, to znamená, že stejně jako v Resident Evil 1, tak i tady ho budeme ládovat různým typem munice. Klasický, explozivní granáty, pak samozřejmě granáty zápalný. No a měly by tu existovat i takový ty kyselinové. Teďka zajdeme nahoru na půdu a podíváme se na ten přístroj. Billy by snad měl být schopen s tím manipulovat. Uvidíme, co se stane. Tak do toho. Jo, zvedli jsme klec v tom bazénu. A Rebeka by teďka mohla se běhnout dolů a podívat se, co tam zbylo.
Jo, počkat, už to vidím. Co to opravdu je? Klíček. Berem. Koukej mi ji vrátit. Sakra, škoda, že ten granátom teďka nemá Billy. Stůj! To je hodně velká housenka. Are you all right? Yes, thank you. Uf. To bychom měli takovou ranní rozcvičku. Vyšlo to, no, to je hlavní. Tak, ten klíč pořád máme, tak se podíváme, jak vlastně vypadá. Je na něm symbol ohně. Aha. To je dobrý. Hnedka vím, co s tím. Jo, moment. Nemáme teďka vybavenou zbraň. Takže, myslím, že jinak jsme tady nahoře hotoví. Nezdá se, že by tu bylo ještě něco dalšího. Nejprve budeme muset vymyslet, jak otevřít a tady ty zatracený ty dveře s těma rytířema. Ale teďka bychom měli mít možnost se běhnout dolů a navštívit nějaký ty ohnivý dveře. Ovšem ze všeho nejdřív bude dobrý, když si to tady dole zase sejfnem. Přece jenom máme za sebou dalšího bose, tak to oslavíme uložením hry. Počkat. Inkoust má teďka Billy, že jo? Ne, nemá ho. Tak nikdo nemá Inkoust, musíme nejprve nějaký sebrat. Mohli bychom tady vlastně nechat ty granáty zápalný. To je asi zbytečný, vláčet je sebou. A místo nich vezmeme ten Inkoust, pokud se mi to podaří. No, mně se to nepodaří, že? No, jak už jsou ty věci naskládaný těsně vedle sebe, tak už je problém je sbírat, ale jo, mám to. Dobrá, no a jako byli, tady necháme i ten granátomet, totiž jako Rebecca. Dobře. A můžeme jít někam dál. Musíme to tady. Tady jsme ještě nebyli, tak alespoň zjistíme, co tam je. To vypadá na kuchyni, pojďme zaskočit na nějakou ňamku. Ani tě nevidím, stačí, že tě slyším, potvoro. Pošklivá. Teda, takový stolů a talířů, no jo, ale všechny prázdný. Už tam pro nás žádný jídlo nezbylo. Taková smůla. A tady máme ohnivý dveře. Já se díky tomu dostaneme do kuchyně. Třeba bude nějaký dlabanec ještě tam. Pojďme. Hmm.
Teda nadlabanec, to tu moc nevypadá. Je tu jedna červená blinka. No hlavně to vypadá strašně špinavě. Hele, náplň do zapalovače. Tak to uvítá hlavně Billy. A tady koukám, je ještě láhev. To se hodí, mohli bychom vyrobit další molotovy. Takhle to vypadá. No. To nám otevírá nové možnosti. Až na to, že Billy je, má plno v inventáři. Tak jak to s Billym uděláme? Jo, už vím. A Billy by se mohl vyléčit. Já teda nevím, jestli ho ta stonožka zranila nebo ne, ale prostě se vyléčíme. Tak. No. A pak je tu ještě červená blinka, kterou bychom si teda taky mohli vzít, ale nebudeme ji aktuálně mít s čím zkombinovat. Ale třeba se nám podaří někde něco najít. No a tím můžeme kuchyni opustit. Víc toho tady nevidím. Teďka s tím palivem do zapalovače bychom se mohli vrátit nahoru do té studovny a tam zkusit otevřít ty dveře. Ale ne tak rychle. Tady je nějaký pán, vypadá, že už má dost a vůbec se mi nelíbí. Doufám, že mě napadne se zvednout. Kde pak to jsme? To vypadá jako nějaká kotelna. A sakra. Ta pára asi nebude studená. Naopak bych řekl, že bude pekelně žhavá. Tam nejdu. Ale můžeme jít sem. Díky. Je po něm. Teď už asi jo. Ale tam další. Těch zombíků je tu nějak hodně. Ale našel jsem další figurku. Podívejte na to. Tahle je černá. Háček je v tom, že ji neunesu. A je tu ještě něco. Kanistr, to znamená, že bychom mohli vyrobit další molotovy. A hlavně tam vidím další. Vypadá to jako brokovnice. Takže, Billy tady zahodí tuhle, protože pokud to je brokovnice, tak to bude lepší. Zároveň doplníme palivo. Ne, počkat. Takhle. Jo. Už to funguje, konečně. Paráda. Už stačí jenom cvaknout a jede to. To je kanistr, ale ten berem taky. A hlavně chci tohle. No tak. Jo, podívejte na ní. To je věc. Na 7 nábojů. Ta lovecká puška to byla jenom taková ochutnávka, ale tohle je pořádný kvér. A teďka by to ještě chtělo něco udělat s těma molotovama. Takže... Aha, Rebeka je plná, krucíš. My máme 12 míst v inventáři a já stejně mám pořád problémy s tím nějak jako vyrovnat. Máme 6 molotovů a ten inkoust ještě poberem.
Takže vytasíme tuhle bročku a jdeme ji otestovat do akce. Ale moment, ještě potřebujeme nějak sebrat tu sošku. Ach jo. Ale to může udělat Rebecca, která má ještě jeden flek volný v inventáři. Dobře, tak ta to udělá. Ta to sebere. Tu sošku potřebujeme, to je jasný. Sice ještě nevím přesně k čemu, ale potřebujeme. A pak je tu nějaký žebřík. Můžeme vylíst nahoru, uvidíme, co tam je. Ve venku. Co to? Trefuju se vůbec. Teda. Ale potřebovali. Je tu nějaká divná stěna, tady se poflakuje spousta bylinek. Mohli bychom jednu sebrat a hnedka zkombinovat s touhle červenou. Načež bychom ten výsledek mohli použít. Opět, nevím, jestli jsme zranění. Pokud jo, tak jenom trošku, ale to nevadí. Hlavní je, že to budeme mít. A ještě tuhle jednu bylinku. A tu zkombinujeme s tou zelenou. Tak a taky bych se rád podíval trochu zblízka na to černý tělíčko, co jsme tu našli. To je nějaký démon. Ale má jenom jedno křídlo. A nějak mu chybí hlava. Vlastně stejně jako ty první soše. Ta byla ale bílá. A zřejmě představovala někoho jinýho. Možná jinýho démona. A hele, tady to poznávám, no jasně. Tak když už jsme tu, pojďme si zase zasejfovat hru. Já vím, že to dělám často. Ale jinak to prostě ani nejde. Teda takhle, jasně, že by to i šlo jinak, jo, ale to by mi potom víc hrozilo, že udělám nějakou nehezkou chybu a budu se muset vracet zpátky. Takže tady byly to slifné. Pěkně. Tak, sifnu to je. Necháme tady rozhodně inkoust. A no, možná i ten kanistr. A půjdeme dál. Vlastně by nebylo tak úplně od věci se vybavit právě molotovama. Nakonec prostě použijeme, vyházíme je samozřejmě na nepřátele. No a potom díky tomu zase bude mít jedno místečko v inventáři volný. Jo, pojďme zapálit toho dětka, teda totiž tu lampu dětkovu, tady tu. Svíčka vyhořela, ale to nám nemusí vadit. Teď už ne. A budíš světlo. Ha, cvaklo to. Dejte. Jo, ohnivá show, vypadá to, že si to moc neužili, i když kdo ví.
Máme tu granáty, tak ty se nám budou hodit. No, ale pak je tu strašný binec. Tohle vypadá jako taková knihovna, ale... Ano, je tu bordel prostě. Tady je nějaký obrázek. Jsou tam nějaký lidi. Kolem nějakého možná demonického dítěte, kdo ví. Ale tady ta policie je nějaká podivně vystrčená. Čeká, že tam Rebeka, tak ji uhnem. No tak, uhni se. To se mi snad zdá. Tak snad už teď. Teď už ji radši ovládám manuálně. Je to tak, něco tam opravdu je? Nějaká knížka? Dobrá knížka. Se na ní juknem. No, já bych neřekl, že je to tak slabá kniha, ale rozhodně by bylo dobrý ji otevřít. A heleme se. No tak z této knížky bychom si moc nepočetli, ale ty křídla, ty se nám budou hodit. Těma dokončíme tu sošku. Ale pořád nám ještě chybějí křídla toho démona. Takže patrně hledáme i nějakou zlou knížku. Asi bude vypadat podobně, asi bude podobně dobře ukrytá. Jenom musíme zjistit, kde ji seženeme. Tady na konci chodby může Rebeka otevřít tyhle ty dveře. A to byly poslední na ohnivý klíč, takže ho můžeme vyhodit. Alespoň budeme mít volno v inventáři. Vypadá to jako nějaká veliká pracovna a je tu stůl. Možná by to chtělo ho jenom opatrně přelíst a neposouvat, protože nevím, co je na druhé straně. Ale nemůžu... No, konečně. Tu nějaký tlačítko. Rozsvítilo to světlo. Tamhle vidím náboj dobročky. A nahoře na tom paroží něco bliká, ale... Jenomže je to strašně vysoko. Takže... You stay here. Okay. Děláme to tak, že natlačíme pod to paroží ten stolek a potom to snad půjde vyzvednout. Ještě, no to by mohlo stačit. Teďka Rebeka. Tak, dobře. Jo, jasně, že tam něco je. Železná jehla? Zrovna tohle jsem nečekal. Čemu nám to bude? Vypadá to spíš jako hodinová ručička. Ve spodní části je otvor. No, bez pochyby proto, aby se to někam přimontovalo. Ale kam? Follow me. Yeah. Dokáže to byli přelíst? Ne, nedokáže. Musíme to udělat manuálně. Ale globus mě nezajímá. Ty náboje si vem. Pak je tu ještě nějaký dokument. Deník asistenta ředitele. No, 2. září. Bezcenná banda nováčku, jako vždy. Kde zase velitelství našlo ty Dostali jsme i pár slušných, takže si ani moc nestěžuju. William a Albert. V nich bude budoucnost. Albert? Albert Wesker? No, tak jo, v tom budoucnost rozhodně je. 25. září. Vědec Will, praktik AI. Oba jsou protiklady. A nebo to je praktik AL?
A jsou vždycky soutěživí ve všem, co dělají. Je na nich něco nemilosrdného a krutého. 7. říjen. Dnes nečekaně volal ředitel. Bylo mi řečeno, abych povzbudil rivalitu mezi těma dvěma. Je to poprvé od doby, co vybudovali výcvikové zařízení, že ředitel Markus vůbec ukázal zájem o něco jiného než svůj výzkum. Aha, tak to nebyl Al, ale jakoby zkrátka pro Alberta. Ty dva prostě začali soupeřit mezi sebou. No, to je jedno. Rozkazy jsou rozkazy. Půjdu je narvat ostatním do krků. To je opravdu hodný šéf. Narvat rozkazy do krku, teda to je, tak se umí vyjádřit. Ale jinak si myslím, že jsme tu hotoví, takže můžeme jít ven. Spíš přemýšlím, co budeme dělat s tou ručičkou. Pokud je to opravdu hodinová ručička, tak by stálo za to vrátit se nahoru na půdu a pořádně si prohlídnout ten velký hodinový strajek, který tam je. Protože ten by nám mohl něco otevřít. Taky se můžeme držet tady, protože tady máme tu bílou figurku. Takže si ji vezmeme, no nevezmeme. Ale uděláme si nějaké místečko, abychom ji vzít mohli. Necháme tady náboje do granátometu. A teď si ji vezmeme. No a teď to spojíme. A vznikne nám tohle. No jo, už to vypadá. Ještě by tam mohla být hlava, případně ruce, ale to už tam asi nepatří. Tak a teďka bychom to mohli dát na ty váhy. Doufám, že to bude fungovat. Ale snad jo. Dobro vítězí. Ale všeho do času. To vlastně byli ani nezná a přesto naprosto přesně ví, kam jít. Unife byly, no tak. No, tady to máme, ty hodiny. Že tam zkusíme dát tu ručičku. Ne, nefunguje to. Možná jsem jenom špatně natočený. Jo. Dobře, teďka můžeme nastavit čas. Tak řekněme 8.15. Už je 1, 2. Měl jsem to točit na opačnou stranu, bylo by to rychlejší. Už je 6 večer. Nebo ráno. A máme 8 hodin. 8.05. 10. A 15.
Tak to vypadá, že už to funguje. Tak pojď, Billy. Můžeme se vrátit. Je to v cajku. Hodiny šlapou. Máme otevříno. Tady nahoře bychom si ještě mohli vyzvednout nějaký ty blinky. Pokud pro ně teda mám místo, ale jako měl bych teďka mít jedno volný minimálně. Tady je jedna červená, akorát není pořádně vidět. Ta kamera je taková divná. Takhle ji vidím, ale když přijdu blíž, tak se kamera posune a už na ní nevidím. Ale jo, mám ji. No a tady je zelená. Že bude mít zase parádní léčení. Seběhneme z půdy dolů a půjdeme se podívat na ty nově otevřené dveře. Podle té animačky se otevřely jenom dvoje. Že ten průzkum zase tak dlouhý nebude. Ale samozřejmě je otázka, co se nám tam podaří objevit. V tuto chvíli hlavní cíl našeho snažení je najít to, co nám zbývá, abychom dali dohromady ty figurky. To znamená černý křídla. Někdo tu je. Sakra, hořím. Ne, počkat, nehořím. Divný, asi byli nehořlavej. No, tak jsme jim to natřeli. Tady se něco válí. Vypadá to jako další mikrofilm. Ne, oheň, ten mě nezajímá. Tohle. Mikrofilm B. Tady byla bylinka. Mohli bychom ji hnedka použít. A nebo zkombinovat s tímhle. Jo. A máme velkou zelenou hromádku. A je tu nějaký dokument. Pojďme se na ně mrknout. Verš básně. Měsíc se klaní zemi. O, země přísá věrnost slunci. A velký zákon slunce vládne všemu. No to je krásná básnička, počkat, ono to ještě pokračuje. Je to stavebním kamenem, ukazatel slávy, všechny naše ruce nelze otevřít dveře do nebes. Jenom škoda, že se to vůbec, ale vůbec nerýmuje, ale koho to zajímá. Ještě něco, a to se bude Blimu líbit. Dívejte, co našel. Teď to ještě sebrat. Další náboje dobročky. No ne, my už jich máme hodně. Tak, tady to jsme u toho krbu. Pak tu máme nějaký dokumenty, ale ty nás nemusí tak zajímat. Takže vlastně jediný důležitý, co jsme tu našli, byl ten mikrofilm. No jo, ale když my pořád nemáme promítačku. Tady v patře už nic dalšího otevřeného není. A teďka přemýšlím, kde můžou být ty druhé dveře, co jsme viděli, co jsme otevřeli pomocí těch hodin. A jedině mě napadá v přízemí tady, nalevo, protože tam jsme ještě nebyli vůbec. Tu nějaký dveře. A umývárna. Tak trochu se opláchnem. Tak ne. Bylinky a dokonce kanistr. To znamená, že bychom si mohli vyrobit nějaký další molotovy. Už mi začíná pomalu docházet. No, ale ty bylinky koukám asi nepoberám. Leda bychom se jednou vyléčili.
To by se dalo, možná nás trochu zranili ty zombíci. A potom to dáme dohromady, ty zbylý blinky. Uděláme si další šmakuládu. Jo. A ještě někoho, kdo sebere ten kanistr. To může být jedině Billy. A můžeme jít ven. Co? Ještě nemá dost. Krucinál. To byl takovej ten hnusnej pijavicovej Markus. No to je teda paráda. Každopádně jsem bez molotovu, takže vracíme se k bročce. Uf. Ne, počkat. Tudy bychom se vrátili, to ještě nechci. Tady to někam pokračuje dál. A tady jsou ty dveře, co jsme otevřeli těma hodinama. Někdo tu je. Čá, padejte. Hele, to je promítací plátno. No, tady bychom si mohli pustit nějaký film. Tu jsou ještě náboje do pistole. Kde pak je tady promítačka? Aha, tady. Dobrá, tak se to dáme. Hodíme tam mikrofilm A. To je ta konferenční místnost. Tam nahoře je ten pult. No jo, ale k čemu to je dobrý? Pošleme tam Billyho, ať tam dá ten svůj mikrofilm. A hele. Objevily se na tom čísla. Zleva doprava od první lavice jakoby u přednášejícího 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dále do devítky a potom A, B, C, D, E, F. To vypadlo, nějaká disketa. MO disk. A máme tu jako dokument. Obrázek z mikrofilmu. Obrázek pořízený z mikrofilmu A a B. Na sedadlech v konferenční místnosti se objevily čísla. Vážně? Kdyby mi to neřekli, tak si to nevšimnu. Jenom nevím, k čemu nám ty čísla budou, ale každopádně máme MOF disk. Tak snad bychom to mohli nějak využít. Aktivace bezpečnostního systému. Jo, to by mohlo být ono. Tak, vrátíme se zpátky. A půjdeme na přednášku. Ale ne. Další Marku. Sakra, bouchlo to. No, Rebecca je na tom zle. To je špatný, naštěstí se může vléčit. Teda. To je hnus. Tak
ten Markus, když už je hodně poškozený, tak se jakoby nafoukne a exploduje. To znamená, že by to chtělo umět se hodně držet co nejdál. Ale to se dělá docela těžko, když ovládáme dva hrdiny najednou. Jo, ten inkoust by se vlastně docela hodil. Mohli bychom si to tam zase safenout. Takže já se vezmu. A pojďme tam. Jo, spojíme ty inkousty dohromady. Aspoň je budeme mít v jednom slotu, tak to bude lepší. Kdyby to chtělo sebrat ten kanistr. Ale ne. Ne, psací stroj. Ach jo. A půjdeme na přednášku. Už takhle jdeme pozdě. Podívejte na to. Nikdo tu není. Dokonce ani profesor. Jo, jenomže tentokrát už jsme připraveni. Načítání systému. Přístup dokončen, vypadá to dobře. Vložte kód. Aha. 0 A. 0 A. 0 A. Tak moment. I'll go alone. Okay. Nula? Jedna, to by mělo být tady. A Ačko? Nula jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět. Počká, tady ještě nějaký dokument. Zabereme ho z druhé strany. Omezení pro nováčky. Cíle výcvikového zařízení. A toto výcvikové zařízení vychová novou generaci modelových zaměstnanců sloužících v budoucnu společnosti Umbrella. Dodržováním nejpřísnějších a nejpečlivějších výcvikových standardů dokáže toto zařízení bez ohledu na pohlaví, rasu nebo vyznání produkovat pouze nejlepší kandidáty pro budoucí globální vůdce společnosti Umbrella. No to je hezký. Snažíme se o vývoj vašich vůdcovských kvalit, to jo. Směrnice výcvikového zařízení. Kázeň, poslušnost, jednota. No jo, no. To je to Markusovo heslo. Tato tři slova jsou základními principy, které spojují zaměstnance společnosti Umbrella a jsou považovány za zákony tohoto zařízení. Mějte tato slova na paměti neustále, věnujte se svému výcviku a přineste slávu sobě i společnosti. James Markus, ředitel, společnost Umbrella, vedení výcvikového zařízení. Oh. Tak, kde jsem skončil? počkat, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ačko je tady. Tak se do toho dáme. Nejprve byly 0. A teď honem rychle Rebecca jednička. To teda totiž Ačko. Rebecca Ačko. Ale vypadá to, že to klaplo. No, tak tohle nám otevírá přímo nedozírné možnosti. Hnedka troje dveře s těma rytířema se otevřely. Začneme těma nejbližšíma, ty jsou hnedka tady.
prsty naslepo a schytal to. Tady máme nějaký velký dveře, pojďme tam. Tady vidím náboje, to je pěkný začátek. Rebecca si nemůže stěžovat. A co tu máme dál? Hele, to vypadá jako šachovnice, že jo? A docela velká. To musí být poněkud nepohodlný, kolik taková figurka může vážit. Tady je taky šachovnice. No ale... zdá se, že hra skončila. Trochu hodně netypicky. Možná by bylo potřeba, aby to úplně stejně proběhlo i tady. Takže ještě jednou se podívám na to, abychom si ověřili, kde ty figurky stojí. A půjdeme posunout krále. Tak, králi. Musíme tě trošku vystrčit stranou, aby bylo možné ho šoupnout do kraje. Tak. Tak. A běž si pro šachmat. Upaluj. Vypadá to, že jsme otevřeli knížku. To je dobré. Kniha zla. A ještě něco. Markusův deník, první část. 4. prosinec. Konečně jsme to dokázali. Novej vir. No, to je radosti. Nazvali jsme ho Praotec. A chci ho vzít zpátky a okamžitě začít s detailním zkoumáním. 23. březen. Spencer říká, to je majitel T. Willy, že založí společnost. No, je mi to jedno, dokud můžu pokračovat v mém výzkumu praotce. Může si dělat, co chce. 19. srpen. Spencer po mně pořád chce, abych se stal ředitelem jeho nového výcvikového zařízení. Možná je to kvůli té práci, ale začíná být nesnesitelně ambiciozní. Ale možná to můžu využít jako svou výhodu. Potřebuji zvláštní zařízení k pořádnému prozkoumání všech tajemství toho viru. Místo, kam se nikdo nedostal. 30. listopad. Zatraceně s tím Spencerem. Zase si ke mně přišel dneska stěžovat. Myslí si, že praotec není nic víc než jen studna na peníze. Blázen. Ale pokud bude jeho vliv růst, může to být špatné pro můj výzkum. Pokud chci správně vytvořit praotce, musím taky posílit svou pozici. 19. září. Konečně. Objevil jsem způsob, jak vytvořit nový typ viru s praotcem jako základem. Smíchání z DNA pijavice bylo průlomem, který jsem potřeboval. Opravdu? Říkám mu tomu novému viru T, jako tyran. 23. říjen. To není dobrý. Nemůžu doufat v opravdový pokrok při pokusech na pouhých hlodavcích. Pouze lidé jsou vhodní savci pro pokusy. Jinak se nikdy pořádně nepohnu z místa. 15. listopad. Zdá se, že někdo podezírá moje pokusy, ale možná je to jen moje představivost. No, pokud se někdo objeví moc blízko, může zjistit, že se nečekaně stanou pomocníky v mém výzkumu. 13. leden. Konečně jsou připravené, moje nádherné pijavice. Ty s nízkou inteligencí, které nikdy nebudou mít výsadu ochutnat tu chuť potěšení a uspokojení. No to je hezký, že má svýho mazlíčka, jo? To by každý měl mít, prostě, nějaký zvířátko oblíbený. No, konečně mám něco proti Spencerovi. Brzy ovládu všeho.
pomocí pijavic. 31. leden. To zařízení, co jsem použil pro ochranu mé práce, narušené. Zdá se, že někdo přišel hledat té a pijavice. Blázen. Nepochybně je to práce Spencerovy skupiny. 11. únor. Dnes jsem našel důkaz o porušování předpisů pro vstup do laboratoře. Pokud to je to, po čem šli, musím najít vhodný způsob, jak se s nimi vypořádat. Možná bych mohl Williama a Alberta zasvětit do situace. Ti dva jsou jediní, kterým věřím. Kromě svých milovaných pijavic, samozřejmě. Ale Spencer, nemohlo by to tu skončit. Nebo ano? Ohlásím té na příštím setkání ředitelů a převezmu si svou odměnu. Prostě miluje pijavice. Však co mu může vyčítat, že jo? Je to takový krásný zvířátko. Tak, máme tady knihu zla. Je těžká, no to protože tam něco bude. Takže pojďme to otevřít, pojďme si pro křídlo. Ano. Dobře. Tak, křídílko bychom měli. Teď to zkombinujeme. A máme kompletní sošku démona. Nemá hlavu, ale to nevadí. No. Řekl bych, že máme to, co jsme chtěli. A to je moc dobře. Tady ještě něco. Je tu inkoust, ten můžem vzít. A především tam vidím ohnivý granáty do granátometu. To je dobré. To je hodně dobré. Jsou ještě jedny dveře. Ale. Vypadá to tu jako nějaká ošetřovna. Je tu spoustu sprejů. A tady dokonce nádobka s chemikálií. To by mohla využít Rebecca, protože tam má ten mixážní stolek. To znamená, že by tam chemikálie mohla vzít. Jo. A má to tam. Už máme jednu zelenou. Tak takhle to vlastně vypadá. Jo, máme tady prostě už zelenou chemikálii společně s tím kufříkem. No. Tu je ale spousta dalších bylinek a dokonce modrý bylinky proti otravě. Tak si říkám, že by bylo dobrý, kdybychom si nějaký vzali, protože to jsou zatím první, který jsme potkali. Tam ještě jedna, ale nemůžu ji sebrat. No tak. A, konečně. Aha. No to nepůjde, no, zkombinovat dvě modrý. Jej, hleda bychom ji hnedka použili, ale to nám asi k ničemu nebude. Netrpíme otravou. A co byli? Jo, ten místo ještě má, tak by něco pobral. Ale taky tady jsou ty spreje, takže jako si říkám, jestli nebude lepší vzít prostě sprej. Nebo možná bychom to mohli udělat tak, že vezmeme sprej, použijeme ho, abychom měli jistotu, že jsme maximálně zdraví. Teďka vezmeme tu modrou bylinku. No a jeden sprej tady hold zůstane. Kdyby bylo potřeba, tak se pro ně můžeme ještě vrátit. Tak, to jsme měli první dveře rytířů.
Teď nám zbývá prozkoumat dvoje. Jasně. No a taky umístíme sem tu figurku. Kdo může má vlastně ten... Aha, Rebecca. Ne, musíme se postavit blíž k tomu. Uhni byli, uhni! Jo, teď už to půjde. Teda... Odhalilo to tam nějaký průchod. To vypadá zajímavě. Ale ještě tam dolů nepůjdem. To už bychom se totiž dostali na další mapu. Ale Billy by tady rozhodně měl někde nechat nějaký ty věci. A Rebecca asi taky, leda bychom tu našli nějakou blinku, abychom ji zkombinovali ještě s tou modrou. Ale obávám se, že nic takového tady nemáme. Takže tu blinku sem hodíme jen tak. Samostatně. Necháme tady zkrátka spoustu věcí. Nakonec sem ještě půjdem. To je naprosto jasný. Ale teďka se půjdem podívat na další dveře rytířů. To budou tady ty. To je vlastně hlavní vchod do výcvikového střediska. Takže se podíváme ven. Aha. Tak okolo budovy se nedostanem. Jo. Podívejte tamhle na ten sloup, jak na něm něco bliká. To jsme vlastně viděli už z vejšky. Je tam taková, vypadalo to jako nějaká deska. Ale je to strašně vysoko, tam se nedostanem. Jiná šance by byla, kdybychom dokázali nějak aktivovat ten výtah a dostat dolů tu velkou bednu. Takže to vypadá, že není šance to tady opustit. Ach jo, proč to musí stavět zrovna na takovém místě? Ale co to je? Bylo by to nějakou šťávu. Je to napojený na ten výtah, takže kdybychom měli energii, tak tu bednu dostane dolů a získáme tam tu tabulku. No jo, ale potřebujeme nějakou baterii nebo něco. To nemáme. A pak jsou tu ještě poslední dveře rytířů. A ty byly tam na půdě, takže zaběhneme tam. Myslím, že tu nejsme sami. Co to je za zvuk? Ale... Co tak byli? Střílej! Ruci. Ale zmákli jsme. Jak jsme na tom? Jak si vedem? Fajn, je to dobrý. Bál jsem se, že budeme zraněni, ale je to v pořádku. Tak, poslední dveře. Nějak nevím, co si o tom má myslet. To je taková ta kruhová místnost a vypadá to skoro jak nějaká observatoř. Mega dalekohled. Tady jsou vrata. Ale zamčený.
Nemají dokonce ani klíčovou dírku. Teda, jak se dají otevřít? Oni byli potřebu tam dolů. Hele. Jsou tu tři otvory. Tři základní principy společnosti. Jo, to je to jejich praštěný heslo. To znamená, že tam potřebujeme vložit něco, to by klidně mohla být ta tabulka. No jo, jasně. Ale pro tuto chvíli není šance. Tady žádnou tabulku nevidím. Že můžeme jít ven. Jsme se dostali kousek dál díky tomu, že jsme zkompletovali a umístili na váhy ty dvě složky dobra a zla. A je před námi další problém. A tentokrát budeme hledat tři nějaký kamenný tabulky s těma jejich praštěnýma heslama. A právě proto budeme muset vyrazit tam do toho podzemí, ale jelikož tam už se budeme nacházet jakoby na nový mapě, v nový lokaci, tak si rozhodně necháme zase na další epizodu. Ale zaskočíme si to ještě zasejfovat.